Si je to zdokumentovat, ne? No ale tam jsme chodili taky na to. Jste bývalý stadion, to se stadion postavili. Ten hlavní dřív. Já když jsem tam byl, tak Druhou naproti, Ačku skončil jsem, já mám normálně na jako co byl stadion. Šemby, co nám řekneš k prvnímu dni? Co? Zhodnoť ten první den! Řekni něco do kamery. Já si myslím, já si myslím, že jako byl prospěšný až na některý hráče. Myslím si, ne, čemu nebo já si myslím, že splnil účel. Řekni proč. Počkej, Šemby má proslov. Splnil účel, myslím, že čerstvý vzduch udělal svý. První kilometry, co naběhali, si myslím, že jako byly dost těžký a budou těžký dále a Kdo byl nejlepší, kdo byl nejlepší byl asi tamhle Jakub Novotný a nejhorší byl tady Stendečku, jako vždycky. Časy si zapisoval pro Časy byly výborný. Já bych teda teď přesměroval tady to na všechno na trenéra, jo? Můžu? Ano. Já to budu hodnotit. A to hodnotí teď, ano. Tak, a mluvíme. Já mluvím. Co kuchyně, jak to vzali první večer, co? No výborně, jinak no cement. Co bylo k jídlu dneska večer? Co si kdo přivez? Co dům dal?